Takže hvězdy, připravte se na Tomíka a Daniho, jo! To, co tak nějak budem hrát, tak většinou je to o alkoholu. A cestou domů z hospody se nad ránem začne zpět. Čekali jsme, že to přijde, ale tak brzo. Jako. Left hand, spin the dance, left hand, spin the dance, left hand. Left hand, spin the dance, left hand, spin the dance, left hand, spin the dance, left hand. Naši milí Češi. Ano, přesně tak se cítíme. Přesně takhle. Podívejte se, my máme ve zvyku, protože tohle už je tradiční stojak, protože jsme tu podruhý. Takže my už máme ve zvyku tradičně tady být dřív, než máme vystoupení, což znamená, že jsme tady dneska třetí den. Jo. Tak já jenom, abyste pochopili, že ten princip je pro nás těžký změnit, protože na rozdíl od vás, kteří tady žijete a všechno už vám leze krkem, ušima i nosem, tak my přijedeme a chováme se přesně jako idioti turisti, tak jak se to od nás očekává. Takže pochopte, že dnešní stojak je opravdu speciální, protože až doteď jsme se 3 dny smáli všemu ostatnímu, kdežto teď se od nás očekává, že vy se budete smát nám. Není to úplně jednoduchý, všichni jsme se snažili jakoby nějakým způsobem vylavírovat ty hodnoty různých látek v krvi do téhle chvíle, aby jsme byli schopni toho prudkého obratu. Nicméně, nezastírám, že to není úplně jednoduchá záležitost. Je nás tady ale hafo, takže aspoň jeden se většině z vás určitě něčím trefí. Tak. Takže je tady na stojáka, jediný na stojáka na celém světě, kde si za to rádi připlatíme, že tady můžeme vystupovat a jsme šťastní, že jste se přišli. Vojta! Chodím jak tulák, svědí mě burák. Mám chutě rýmovat, sedět a pivo sát, milovat a zvát, mám to rád. Zarostlou loukou s pipinou svou, tou ruku v ruce s raketou v druhý ruce dlouhou. Ta pádá, ať je podzim nebo zima, srát, na to mám léto. Nazdar, zdravím vás, Češi v Amstru, a je tady Vojta Záveský, chcete vidět píču? Tady je! Ale to není všechno, chcete vidět holandskou píču ve větru? Tady je! Se stojí paní učitelka ve škole na štaflích a věší obraz pana prezidenta prasete. A protože je horko a je léto, tak je na ostro. Víš, co to znamená být na ostro? Nevíš. Ty nevíš. Dobře. Holky napovídají. Bez spodňáru! Ano, jo, je bez spodňáru, to znamená, že nemá kalhotky paní učitelka. A stojí takhle na těch štaflích a věší ten obraz toho pana prezidenta a štaflí dole přidrže malý Vojta. A ona říká, Vojtíku, mám to rovně? A on říká, no, ani moc ne, spíš takhle. Oh, velký zapět, dobře. Já jsem tady vždycky říkal, Karle, ty malý borče. Nezapomeň, že buchtu má každá, ale tebe by měla zajímat ta, co ty buchty umí udělat. A na to prostě něco. A já jsem na to vždycky dědovi odpovídal, dědo, ty velký borče. Až já jednou vyrostu, já všechny ty buchty udělám. Hele, a v každém případě já velmi rád jezdím vlakem od té doby, co znám debilní otázky, protože kdykoliv sedím v kupéčku a sedím tam sám a někdo otevře to kupéčko se slovy
je tady volno. A začne si automaticky sedat. Tak já jsem připravený u okýnka a vždycky udělám... Ne. Není tady volno. Jsem totiž sněhurka a čekám tady na svých 7 trpaslíků. Sebrali mi brejle, k tomu šlápli na ně, tak teď vidím hovno ještě rozmazaně. Když jsem šel do takového období té revolty, asi předloni, tak jsem si třeba napsal báseň, kdybych měl sval jak Stallone, vymlátil bych tenhle salon. Že ale takový nemám, aspoň to chlastám jak Zeman. Jediný, co je blbý, že od té doby, co musím mít sprášky na ředění krve, tak už nejsem tak hustý jako dřív. To neplatí na mý obočí, jo? To opravdu nejsou nalepený knírky nad očima. V samém srdci Amsterdamu chtěl by píchat Čamsterdamu, protože z Prahy nechce to mít drahý. Tak, ale máme tady rodiče, třeba kdyby tady byl rodič a mohl by si vzít ty děti do hajzlu někam, nebo... To tady je. Já vím, že je to hrozně vtipný, ale... Já jsem zaplatil moc peněz za to, abych tady stál dneska. Mám, to je hrozné, to aj na Slovensku dávají. Bože, já jsem si sedla tu naj do prvej rady a kurva, nezavrem hrubu, ale toto je to možné. Tu jsem v Holandsku v prvej radě, na stojáka kurva, a on mě nenechá nic říct. Co, Moniko, tak chodíš s Petrem teďka první víkend, jsem měl, jaký to bylo. No, co ti budu říkat? Teď jsme byli na víkendu, jeli jsme do hotelu tohle, to hned v sobotu se odpoledne pro mě rozpáral nož. Bože, to je tak romantický. To se drž, ten je dobrý pro život. Ještě jednou, dámy a pánové, začíná nám druhá polovina vystoupení na stojáka! Vítej v Hobitíně, Ivčo. Amsterdamský pozdrav, chro, ale vlastně jsem strašně šťastná, že jste napsali nějaký dotazy, takže jakoby i tady v Amstru odsud neodejdete jako blbci, ale zase je tady vidět ten vývoj, jo, protože v Brně mají čuráka na náměstí a my v Praze už ho máme na Hradě. Že třeba tady si všichni v Amstru myslí, jak jsou osvícení a tak, že jako vy to tady máte hrozně free. Tak ne, nemáte, protože jako jenom idiot může říct, že v jednu se zavíráte, vole. A zrovna v jednu i ty škaredky začínají mít šanci, ne? Takže nechápu. Ale rozhodně, jestli s těma drogama si všichni myslí, že tady to je liberální, tak jako není, protože třeba my máme ve spoustě měst, přece jenom v Čechách, ty různý prostě, jakoby sochy nejsvětější trojice. Takovýhle věci. A u nás jsou svatý, ty vole. No, ale to taky není všechno, že máme u nás ještě další spoustu věcí. Třeba mě. A já mám krásný prsa, zadek, všecko. Díky. No, ale dneska jsem tady, abych zodpověděla vaše dotazy. Jsi ještě plná. Jakoby to záleží na tom, jakým autem jsi přijel. Přijeli jsme za tebou z UK, dorazíš ty za náma, já na Ukrajinu moc nechci, tam je teďka konflikt. Hoj, gad, hetmet je ilbaďok. Tak,
Tak to je všecko, má ještě někdo nějaký dotaz? Nebojte se vůbec, já slibuju, že nebudu komentovat to, jak vypadáte. Chce se někdo ještě na něco zeptat? Proč nejsem blond? Protože na to nemáš. Tak se mějte moc hezky. Bez vesmíru, to je prostě celý taková pičovina, jo. Že to fakt můžou vymyslet akorát jenom Rusáci, jo. I když teda takhle, aby jsme byli upřímní, jo. Aby jsme byli upřímní, Američani se s tou opicí taky moc nepředvedli, jo. Opice do vesmíru. Výcvik astronauta, opice, když zatáhne za tu páku, dostaneš dva banány. Cvičíme s Majkou. A ne, důchodkyně cvičí s důchodci. Píšete, mnozí si stěžujete, že moje poslední lekce cvičící byla ho-ho. No, hodně lehce výdech, ne ten poslední. Co je pro mě dneska hláška večera? Podle mě hláška večera padla, když Iva Pazdeková řekla panu zvukaři, že s ním teda opravdu nepůjde k němu domů na erotickou party. A pan zvukař se zvedl a říká, tak mi polib brděl! Já děkuji panu zvukaři za hlášky dnešního večera. Děkujeme, pozdravíte si krásně!
krát děkujeme, že jste přišli. Poprosím vás o jednu věc. Zatleskejte člověkovi, který nám to tady celý postavil od nuly až do té úrovně, ve které je to dneska, a to je Lulu. Děkujeme. Moc rádi, byl Halloween sami Lulu. Mějte se hezky, užijte si zbytek dnešního večera.